Dnes, 25. února 2024, by Karel May, pravým jménem Karl Friedrich May, oslavil 182. narozeniny. Narodil se 25. února 1842. Prožil velmi nepříjemný život, ale ohromil spoustu lidí svými knihami, kde prosazoval hodně to, že nezáleží na barvě kůže a především křesťanství. Karl Friedrich May měl také obrovskou fantazii a tyto věci zmiňoval ve svých dobrodružných knihách. Mezi nejvýznamnější patří hlavně příběhy s Vinnetouem a Old Shatterhandem, o kterém May tvrdil, že je to on sám. Jak byly tyto příběhy úspěšné a jak jsou úspěšné teď, se můžeš dozvědět v jednom z mých předchozích videí s názvem Popularita knih a filmů Karla Maye. Odkaz na toto video případně nalezneš v popisku videa. Slavné bylo i zfilmování, kdy jsme se v letech 1962 až 1968 mohli dočkat dohromady 17 filmů na motivy Karla Maye. Karl Friedrich May umírá 30. března roku 1912.